Kelis Beskid Tour 2007. 9 hodin ráno 21. července, náměstí ve Frenštátě pod Radhoštěm. Spím docela dobře a v 7.50 vyrážím do 12 kilometrů vzdáleného Frenštátu na start. První stovky metrů bude cyklisty doprovázet mistr svého oboru Karel Loprais na své dakarské Tatře. Náměstí se pomalu plní asi 400 cyklisty. Já se stavím v sámošce a koupím pití, kofolu, kterou naplním bidony, dám si loupák a pak rohlík s kuřecí šunkou. Do dresu hodím ještě sojovou tyčku, vyfotím pár záběrů a pak už jen čekám na výstřel. Necelá 500 cyklistů je připravena vydat se na krátkou 110-kilometrovou trať s převýšením 1600 metrů nebo hlavní 185-kilometrovou trať s převýšením 3100 metrů. Úvodních pár metrů se jede za Tatrou Karla Loprajse. Já jsem někde ke konci balíku a to se mi šeredně vymstilo. Každý jde na start s určitou představou, s určitým cílem, jak si představuje své působení v balíku a své umístění v cíli. Představy jsou jedna věc, ale realita závodu věc druhá. Pojďme proto sledovat, jak se závod vyvíjel objektivním pohledem, řečí čísel a časů zvenčí. Už 14 let míří v půlce července stovky cyklistů na východ, aby se poprali s trasou jednoho z nejtěžších maratonů, valašského Kelis Beskid Tour. Nejstarší maraton u nás prošel za tu dobu mnohým, několikrát měnil trasu, před pár lety i své centrum a zázemí z přeplněného Rožnova do klidnějšího Frenštátu. Trasa se vyvíjela podobně. S tím, jak na silnicích přibývá automobilů, cyklisté se stávají čím dál víc ohroženým druhem. Současná podoba trasy je výsledkem naší snahy o co nejatraktivnější trasu z hlediska cyklistického a zároveň o co nejbezpečnější a nejméně dotčenou silničním provozem. A tak nyní je čtvrtina trasy vedena po silnicích s jeho omezením nebo dokonce vyloučením. Netřeba připomínat, že jde zároveň o ty nejatraktivnější a nejkrásnější úseky. Pustevny, kasárna, cesta kolem přehrady Šance a také trasa přes Smrček až do cíle. Nečekal jsem, že při sjíždění budu tak na kaši. U Řícen dorážím spolu s dalšími cyklisty do hlavního balíku, který sviští neskutečnou rychlostí. Všechny krátké brdky se jedou na pilu, víceméně ze sedla. Je to děsný, ještě že nemám tepák. První metry a kilometry závodu nejsou svým profilem příliš náročné a tak rychlost balíku je vysoká. Průměr se pohybuje kolem 40 a hlavní pole se jen pomalu a neochotně trhá. Směrem dopředu vyrážejí jedinci v touze po zviditelnění nebo s přemírou energie, protože naděje na udržení úniku, byť i do cíle krátké trasy, je opravdu malá. Takovým odvážlivcům v cestě stojí první horská prémie na pustevnách a v případě dlouhé trasy ještě další 4 významné kopce kolem 1000 metrů vysoké. Naději jim však může dávat příklad loňského vítěze Pavla Doležala, který svůj únik započatý pod pustevnami dotáhl až do vítězného konce a navíc ve vynikajícím čase. Uviset čelo pod pustevny, to byl jeden z předpokladů mého dobrého výsledku a tak po výjezdu z Frenštátu se snažíme prodrat s malinou do čelních pozic balíku. Je to značně problematické, ale nakonec se nám to podaří. Malina se ještě natlačí úplně na čelo, mně stačí zadnější pozice, kde v klidu
oddychuji, i když chvílemi musí člověk pořádně přišlápnout, aby sjel díru před sebou. Vedle mě maratonské dvojče Mirek, kámoš od Laca, Peter Bystrian alias Pedro a jiní známí borci. Takže se chlácholíme, že jedu na té správné pozici. Trať sice vede mírným podbeskydím, ale vedky jsou tu slušné a navíc ještě úzké klikaté silničky mezi poli. A tak před prvním bufetem bohužel zjišťujeme, že čelo je nenávratně v trapu. Ale naštěstí je tu množství skupinek i osamocených borců, se kterými po chvíli tvoříme krásný balík. Průměr 37 km za hodinu na prvních 20 kilometrech. Tohle není možný vydržet. Párkrát už se propadám a za chvíli stejně definitivně opouštím čelní grupu. Čermák v úniku vydrží zhruba 10 kilometrů a v kopci před Hukvaldy je dostižen hlavním polem.